Vítejte na výstavě Rytíře dalekých moří. Takto vznešeně se nazývá výstava fotografií, které vidíte v pavilonu Anthropos. Jde o snímky Jindřicha Vávry, které nashromáždil na svých cestách po 5 kontinentech. Na mapě vidíme cesty, které Jindřich Vávra absolvoval v letech 1856 až 1879. Jeho velkou vášní byla botanika, sbírání botanických sběrů a na svých cestách nashromáždil fotografie a byl vlastně prvním velkým sběratelem fotografií u nás. Fotografie začal sbírat v letech 1857 až 1879. Nikdo jiný v jeho době neshromáždil takové množství fotografií a žádný jiný Čech patrně nebyl na lodích, které dvakrát obepluly svět. V letech 1868 až 1871 byl lodním lékařem na fregatě Donau. Ta společně s korvetou Friedrich vykonala obchodní a diplomatickou misi. Vidíme to tady na mapě, kudy vlastně jako pluli. Ta loď se vrátila vlastně jako až po 3 letech, vlastně jako na jaře 1871 obeplula vlastně jako svět, že zastavila se na Havajských ostrovech, byla v Jižní Americe, v Limě, v Rio de Janeiro. Vedle fotografií, které ukazují přírodu, které ukazují města, které Vávra navštívil, tak je na výstavě řada vzácných exponátů trojrozměrné povahy. Zejména teda takovým zlatým hřebem je originál rytířského dekretu, jímž císař František I. 6. března 1872 propůjčil Vávrovi onen nádherně znějící titul Rytíř dalekých moří, čímž ho vlastně povýšil do šlechtického stavu. Vidíme tam i třeba zlatý frakový řetízek, uvidíme tam také mince, které na svých cestách Vávra shromažďoval. Velmi nápadným exponátem výstavy je samurajská zbroj, to zaujíme úplně každého. To je odraz Vávrova zájmu o Japonsko, kde on pobyl celkem 2x. V Japonsku ho mimo jiné zaujaly záběry ze silnice, která prochází z Kyoto do dnešního Tokia. Zaujaly ho i takové bizarní věci, jako veřejné vystavení popraveného, jako výstraha teda ostatním. Zajímal se o duchovní projevy Japonců. Musíme si uvědomit, že v této době fotografování bylo něco mezi alchymií a kouzelnictvím, že to nebylo vůbec běžné. Někdy lidé z fotografa byli vyplašeni, nelíbilo se jim to. Čili řada těch snímků byla vlastně aranžovaných. Ono se to tváří jako dokument, vypadá to mnohdy velmi bezprostředně, ale jde o aranžovanou fotografii. To vidíme velmi dobře i na snímku, velmi poutavém, který ukazuje soud v Číně. Naopak holičství vypadá opravdu tak, jak se to mohlo všechno odehrávat. Po Vávrovi se zachovalo na 1300 fotografií, na výstavě samozřejmě jenom zlomek, trochu více snímků obsahuje knížka, která má být takovou poctou tomuto významnému mecenáši a sběrateli. Například na výstavě vidíme práce australských domorodců. Na Havaji se setkal a byl přijat i havajskou královnou Emou. Je zajímavé, že ze Severní Ameriky se ve Vávrově kolekci nezachovaly prakticky žádné snímky původních obyvatel Indiánů. O to větší pozornost Vávra věnoval snímkům měst jako New York, Philadelphia, Chicago.
jedním z nejotřesnějších záběrů vlastně z celé výstavy je obrovské panoráma Chicaga pro požáru v říjnu 1871. Jako milovníka železnice mě samozřejmě zaujaly i Vávrovy sběry ze severoamerických železnic, z pacifické dráhy. Některé jsou neskutečně kouzelné. Jako na tomhletom snímku my vidíme, že musel fotograf zastavit vlak, pak tady jako kráčel podél kolejí, vystoupila teda společnost z vlaku, cestující se dívali i z okýnka. No a fotograf exponoval. Do Afriky se Vávra plavil poprvé v roce 1857 a na této plavbě začal poprvé sbírat fotografie, podruhé se plavil podél afrických břehů v roce 1868 na cestě, kdy ho doprovázel právě významný rakouský fotograf Wilhelm Burger. A ten měl jako pomocníka Michaela Mosera. A podle mého názoru Moser je na této fotografii. Z Afriky mnoho obyvatelstva černošského nevidíme. Mnohem větší sběratelskou pozornost Vávra věnoval muslimské komunitě. Jsou to záběry, které z hlediska stáří vlastně jsou ty nejmladší. On pak na konci svého života absolvoval už nikoli jakoby lodní lékař cestu do Egypta, protože chtěl vidět Cheopsovu pyramidu, chtěl ji navštívit. Symbolicky může naše procházka výstavou Vávrových fotografií skončit právě u Cheopsovy pyramidy, což je takové jako memento věku, že může vlastně jako přetrvat dílo předků. Podobným mementem, jako je Cheopsova pyramida, mohou být i ty Vávrovy naprosto unikátní a v českém prostředí zcela mimořádné Vávrovy snímky.